Jirka snáší vejce, to je neuvěřitelné. Ale jako by nic, všimáš si, jak to dává s lehkostí tenhle ten trik. Úplně. Spousta z nich se u toho pere, no, on se prostě hodí druhou hlavu. To řeší. No prostě balans to stane. Ale jako by nic, všimáš si, jak to dává s lehkostí tenhle ten trik. Spousta z nich se u toho pere, no, on se prostě hodí druhou hlavu. To řeší. No prostě balans to stane. Jsou podívat svou správnou chvíli. On nekoj na zemi. Zarky na tom není jako, že ho dá tak vysoko, ale že to ustá. A kdyby to ještě ustál, on si do toho naváže kolo. Nepochopíš. A tady se nám tady nechutá. Čistotou. Třeba jsem chtěl říct až dětskou, ale to se nehodí, tohle je prostě dospívající muž plné Teď mu to sedlo. Zas. To je prostě... A jo, teď, ticho, všechno to. A ruce ven, jo! Je vidět, že je vyložené krouží před svou pěkně jako bílý žena, a vždycky se čeká, nebo chystá na ten... Ale dívej na to! Switchback driftování s jednou rukou, kámo. Jak se s tím hraje, jak to lasá, to... Vymetáč rohů, ztráta necelých 8 bodů na první pozici, to ještě úplně bez problémů může natáhnout. To je včerejší kangaroo do 260 kg, nesmrtelné. Já doufám, že to někdo vyfotil. To bude Jeho klip by chtěl mít asi každý, možná skoro každá prvorodička, protože jo, že to tam volné, to je